Čau, já tě zdravím, moje jméno je Dom a vítám tě u nového WhatsApp Footshop, tentokrát na naší nové pražské prodejně na Příkopě. Kdo tu nebyl, doraž to tady zkontrolovat, máme tady spoustu věcí, které nenajdeš třeba ve vnitrobloku. Na bratislavské prodejně se 7.2. můžu dočkat talk show s názvem Sit Down Stories. Bude to Veroniky narozeninový speciál a pozvání přijal například D-Fly anebo Laci Strike. 8. až 9. února proběhne na všech našich pobočkách, to znamená Budapešť, Bratislava a Praha, Catch me if you can, znáte to z Bratislavy, a půjde o release Adidas Consortium ZX-4004D. Veškerý info najdeš tady v popisku, budeš tam mít odkaz na ten event. A z toho, co máme nového na e-shopu, například Yeezy Season 7 Desert Boots, který vypadá jako zvýšená verze Yeezy Pětistovek. Jsou to boty, které můžeš nosit do lesa, na Fashion Week, k babičce, na různé módní přehlídky, prostě všude. A jsou v dvou barvách. Další novinka, kterou můžeš najít už online na našem e-shopu, je kolaborace Reebok a Gigi, takže je to spíš prodáme, ale jestli má někdo malou nohu a má rád platformy, někdo z kluků, tak si to vlastně taky může koupit, ale spíš se mu každý bude smát. Takže jenom pro holky. Ti z vás, kteří, no vlastně ty z vás spíš všichni zaregistrovali kolaboraci Adidas a Babe, tak mám pro vás super překvapení, protože zbytky téhle kolekce se objevily online, ale rychle to mizí, takže nabíhej na náš e-shop. Online také můžeš najít dvě barevné provedení, a to černé a bílé, modelu od Asics s názvem Gel Kayano OG5, který jsem si i já sám vzal, protože vypadají skvěle. A jestli máš rád značky, které nejsou úplně všední a nedají se sehnat všude, tak proto mám dobrou zprávu, protože online najdeš novou kolekci Billionaire's Boys Club, takže utíkej na e-shop to zkontrolovat, co tam všechno je. Doskladnili jsme také nové colorways, novinky z minulého roku od Adidasu s názvem D-Rap, jsou tam fresh colorways, je to pořád populární silueta, takže nakupuj dokud jsou. To, že se vyplatí sledovat naše sociální sítě, už tě snad říkat nemusím, každopádně protože se tam dozvíš o pokračování kolaborace Converse a Brain Dead na modelu One Star. Takže to sleduj, dávej followy všude, aby ti to neuteklo. Další novou značkou, kterou brzy přivítáme v našem sortimentu, je Riot Division, což je ukrajinská techwear značka a dělají opravdu skvělé věci. Tak zatím, než to naskladníme, tak si můžeš vygooglovat, jak to vypadá, aby se dopředu vybral, co si budeš chtít koupit. Takže to bylo všechno pro novinky z tohohle týdne, já doufám, že se ti video líbilo, napiš mi nějaký hezký komentář, dej like na video, můžeš ho sdílet a určitě dávej odběr, protože pak ti z našeho kanálu nic neunikne. Mějte se příští týden. Ahoj!